Dámy a pánové, vítám vás u dalšího Stormworks. Dneska budeme pokračovat tady s naším radarem. Já jsem udělal ještě pár změn, hlavně došel jsem na to, kde byla chyba. A je to v podstatě jednoduchý. On ten azimut není, jak jsem si myslel, odchylka od té, řekněme, od toho směru, kam ten radar míří, ale je to odchylka od směru, jak je ten radar položený. Takže když to uděláte takhle, že a to je tenhle kontroler, že vlastně tohle tady vykreslujeme to kolečko v momentě, kdy detekujeme ten cíl, tak tady vám stačí vlastně jako argument v té funkci, jo, všechno ostatní zůstává, jenom tady vám stačí jako argument v té funkci ten samotný azimut, nemusíte k tomu přičítat rotaci toho radaru. Jo, potom mě to došlo. Já teď udělám jenom malou změnu, nechám to vykreslovat jako jeden pixel, ať to není tak velké kolečko. Zároveň, co jsem si tady přidělal, a to není potřeba k tomu radaru, ale jenom pro názornost, jsem si tady dal laser, který vlastně kopíruje rotaci toho radaru. Jo, takže tam, kam míří radar, tam svítí laser. Jo, a můžete vidět, že teď už by to mělo fungovat. Jenom s tím čistě azimutem. Jo, že teď, když vlastně přejíždí přes to auto, takže by to mělo tak nějak plus minus odpovídat. Tady jediný, co mě trošku na tom radaru štve, takže tam není možnost některé ty údaje z něho automaticky cpát do toho kontroleru pomocí právě třeba toho kompozitního výstupu, nebo že tam byly klidně kompozitní výstupy 2. Jakože nepotřebuji asi mít 8 cílů, ale byl bych rád, kdybych dokázal do kontroléru načíst třeba hodnotu toho field of view jinak, než že to musím tady zadávat jako manuálně v tom kontroléru. Jo, tohle se dá, nebo můžeme si to trošku ulehčit. Jo, kdy field of view můžeme načíst přes tady vstup. Jo, kdy si dáme kanál 4. To vynásobení 360 uděláme přímo na tomhle řádku. Akorát teda 360, ne 390. Jo, a tady jediný co, tak tohle samozřejmě změním na field of view v ose X. A udělám to tak, že tady si přidám jeden kanál. Tady si dám property number, jo, a tady dám field of view v ose X a tady dám to číslo, který mám nastavený na tom radaru. Jo. Takže jediný, co se změnilo, že to nemusím psát přímo do toho skriptu, ale vlastně z tohohle property number, který nastavím tady přímo na tom kontroleru, nemusím lézt do editoru kontroleru, tak opíšu číslo, který mám tady. Jo. Byl bych fakt rád za to, kdyby tady tyhle ty čísla, které tady člověk nastavuje, tak měli nějaký výstup a dali se do toho kontroleru dávat automaticky, aby to člověk nemusel dělat tak, že tady něco změní. Jo, dáme tam kolik. Tohle ještě stáhnu. Jo, tady třeba dá těch 0,16, tak musí jít sem a tady to musí přepsat. Ale to je jenom taková výtka, která prostě je. No, takže máme náš radar. Vidíte, že když něco detekuje, tak teda vykreslí nějakou tu tečku. Co by bylo dobrý, tak mít možnost si měnit tu vzdálenost. Jo, teď třeba tam detekuje to auto. Měnit tu vzdálenost, protože když budu chtít skenovat velkou oblast, tak samozřejmě tam budu chtít mít, ať vidí ten radar třeba na to maximum těch 5 kilometrů, ale když budu právě mít něco takhle blízko prostě těch řekněme 500 metrů nebo 100 metrů, tak tam samozřejmě, když to budu vykreslovat na 5 kilometrů, tak tam to nebude úplně ono. Takže, co já udělám, tak dám tady možnost vlastně připojit panel, takže si tady musíme dát nový vstup. Jo, dáme si tady kompozitní vstup. Jo, kanál 1 bude on-off vstup, push
a bude to prostě range up, jo, že zvětšíme rozsah toho radaru a tohle bude, jako, dáme to česky, tohle je zvýšit, snížit dosah. Ono reálně se nezvýší ten dosah nebo nesníží. Jediný co, tak si to jak kdyby zazoomuju. Tím pádem akorát, jo, to nebude zobrazovat ty vzdálenější cíle, protože ty si pak budou vykreslovat mimo už tu obrazovku, takže tam nepůjdou vidět. No a teď jak to uděláme? Budeme to tam potřebovat spát jako nějaký číslo. Takže tady si musíme dát ještě jeden vstup. A použijeme čítač, jo, takže tady nějaký ten counter, jo, kdy nastavíme, že minimum bude 250 metrů, maximum bude 5000 metrů, samozřejmě zapneme to jako klemp, budeme začínat na těch 5 kilometrech a vlastně to množství nebo ta vzdálenost, o kterou to bude měnit tím stisnutí tlačítka, bude 250 metrů. Jediný co, tak jak jsem se to nastavil, tak jednička je zvýšit, takže jedničkou půjdem nahoru, dvojkou půjdem dolů a tohle číslo si pošleme do tohohle skriptu, kde jediný co, tak si tady dáme další vstup. Jo, a zase, místo toho, abychom to tady měli nastavený napevno, tak range bude prostě v to, co je na kanálu 5, což je obsah nebo hodnota toho, no toho, jak se to jmenuje, toho čítače. Jo, takže takhle. Jediný co, tak tady někde na konci, jo, já teda ještě vypnu tohle, když detekujem cíl, takže to mění barvu. Jo, to zatím tady dávat nebudu. A tady někde si dám text, jo, který mi bude akorát říkat, jaký tam máme nastavený ten rozsah. Jo. Takže na pozici 1.1 by to bylo v horním rožku. Jo, dáme mat floor. Pro jistotu to zaokrouhlíme a budeme tady vypisovat tu vzdálenost, na jakou máme nastavený to zobrazování těch dat z toho radaru. Jo, takže takhle, když to poukládáme, tak teď vidíme, jo, že tady máme rozsah 5000, což znamená, že tahle ta velká kružnice je 5 kilometrů. No, abych to mohl měnit, tak sám samozřejmě musím dát nějaký ty instrumenty. Takže jenom takhle panílek někam poblíž. Jo, kde si akorát nastavíme, že jednička je nic, trojka je nic a dvojka je šipečka nahoru, je to push, tím budu tu range zvětšovat, takže to je správně. A tady je arrow, který bude mířit dolů, bude to taky push a bude to na kanálu 2. Takže jenom takhle si dáme dvě šipečky, kterým to budeme ovládat, připojíme na elektřinu, připojíme ke kontroleru. Jo, a teď díky tomu, že budeme moct tady zoomovat, jo, vidíte, že můžeme jít nahoru dolů. Jo, jediný, co bych byl ještě rád, tak když to zmáčknu, tak ať to neletí hned nahoru nebo dolů, tak dát si sem zase pulzy. Jo, takže tady si dáme puls, aby se to měnilo jenom v momentě, kdy to tlačítko zmáčknu a měnilo se to jenom o jedna. Respektive o těch 250 a ne, že to udělá takovýhle, že to proletí celý ten range. Jo, takže teď vlastně můžeme, jo, si to zoomovat takhle po 250 metrech. Jo, takže když tam nastavím těch 250 metrů a zapnu to, no, tak v momentě, kdy to bude mířit přibližně na to auto, tak uvidíte, kde ta tečka je. Jo, a teď, když přizoomuju, tak vidíte, že se stáhla. Jo, teď zas nic, protože teď to detekuje tady nějaký ty bedny nebo schůdky, nebo co to tady je.
to nedetekuje nic. No, ale takhle potom, když se ho dáme na tu loď, tak samozřejmě, když budeme chtít něco detekovat na 5 km, tak si to necháme tady a uvidíme ty vzdálenosti mnohem líp. Což, bychom mohli udělat ještě jednu věc, abychom si to, řekněme, jako trošku ty vzdálenosti, aby tam nebyla jenom ta maximální, tak aby to bylo trošku lepší, tak si tady nakreslíme těch kružnic víc, no, a nakreslíme si vlastně jak kdyby po čtvrtkách, no, že ještě jednu věc, co udělám, tak ty kružnice budu kreslit o trošku tmavší bílou, jakože spíš do šeda, jenom aby to nebylo takhle, no. Tohle je ta kružnice na tohle je poloměr kružnice na tom maximální těch 5 kilometrech. Tohle bude kružnice v půlce, takže na 2,5, takže ten poloměr vydělíme dvěma. Tohle bude kružnice na ještě polovině té poloviny, takže na 1,25 kilometrů, takže to vydělíme čtyřma. No a tahle kružnice bude ve 3/4, takže to bude nějakých, kolik, 3750 kilometrů. Jo, podstatný je, že tady musíme dát krát 3/4. Jo, takže jediný, co jsem teď udělal, tak jsem si tam přidal další 3 kružnice. A vypadá to takhle. Jo, takže teď, když to pustíme, tak ono to bude něco detekovat a my víme, jo, že tohle jsou vždycky jako, tohle je maximální range těch 5000, tohle je prostě o 25% míň, respektive 75%, jo, tohle je polovina, tohle je čtvrtina, takže se dá i odhadnout zhruba, jak daleko je ten cíl. Jo, samozřejmě náš směr kupředu je tenhleten, jo, to bychom tady mohli taky jak jako poznamenat. Jo, jediný co, tak tam prostě nakreslíme čáru. Jo, kdy můžeme použít klidně tenhle ten vzoreček, ale ve výsledku z toho vypadne jenom to, že je to čára, která míří na 0 stupňů, tudíž celý tenhle člen je 0, takže tady nemusí být. Jo, a celý tenhle ten člen je vlastně 1, takže by měl být takhle. Ale já ho můžu udělat, že vlastně to jde až do 0, protože ta souřadnice Y 0 je na horní straně obrazovky. Jo, takže takhle velice jednoduše jsem si ten vzoreček, no, tuhle funkci jako zredukoval. A máme tam čáru, která nám ukazuje akorát to, kde je prostě jako sever pro nás, respektive kde je příč lodi. Jo, takhle je tady nakreslená. No, tohle je takový základní radar. Samozřejmě šlo by to ještě nějak vylepšit. Jo, že bychom tady mohli mít místo ovládání tlačítkama ovládání dotykový, šlo by to určitě, jo, takže takovýhle detaily tady jdou doladit. Podstatný je, že máme hotovou tu logiku v tom kontroleru, takže já si nahraju, jo, naši hru, anebo ani nemusím, jo, ono stačí, když doběhnu tamhle k workbenchce. Jo, protože teoreticky, kdybych chtěl, tak si tu loď můžu dát i sem, pokud se sem vleze. Jo, to nejste omezení. Můžu klidně tu loď nahrát tady. Jo, vidíte, že ona se tady prostě objeví. Jediný co, tak s ní asi moc daleko nepopojedu. Jo, ale na to, abychom si tady dali tu loď. Tady nám něco teče. Abychom si sem na tu loď dali ten radar, respektive radar už tam máme, ale zapojili ten kontroler, tak nám stačí to mít i tady. Jo, takže co já chci, tak tady pod tou obrazovkou, jo, si dát ten instrument panel. Jo, teď zase nastavím ho úplně stejně, jak jsem měl tam. Dvě pozice budou volný. Tahle pozice bude tady šipečka. A to je větší rozsah, jo, šipečka nahoru, up, push 1, menší rozsah, jo, prostě přeložte si do češtiny range, jako nic lepšího než rozsah mě nenapadlo,
Samozřejmě šipečka půjde dolů, bude na kanálu 2. Abychom to měli, aby nám to zase ladilo barevně, tak k tomu dáme zelený podsvícení. Potřebujeme to zapojit do elektřiny. Potřebujeme tam dát, no backlight tam dát nepotřebujeme, ale můžeme ho tam zapojit. Jo. Tady přes tohle. No a jediný, co potřebujeme, je ten samotný kontrolér. Takže tady někde loď YouTube radar. Jo, kontroler dáme klasicky do podpalubí. Můžeme ho dát tady k našemu velkému kontroleru. Jo, a jediný, co tak zapojíme, rotaci radaru, tady od radaru nahoře. Aktivaci radaru, no na to budeme si muset udělat ještě tlačítko, tak to bude ještě jedna věc. Jo, ale jinak kompozit od radaru. Kompozit od panelu. A výstup na monitor. Takže takhle. Jo, jediný co teda budeme potřebovat, je ten nastavení toho, no, zapnutí toho radaru. Což bychom mohli dát i taky na tenhle ten panel. Dám to tady na jedničku jako flip switch. Jo, dám to jako kanál 3. Jo, pojmenu to jednoduše radar. No, ale budu muset udělat, nebo budu muset vzít kontrolér, který vlastně mi přečte ten kompozitní vstup a udělá z něho on-off. Jo, takže samozřejmě mohl bych to nacpat do tohohle kontroléru, co mám. Jo, ale stačí mi to takhle. Jo, a jediný, co tak v tom kompozitu musím nastavit, že tady v tom kontroléru u toho kompozitu, že chci, aby to četlo kanál číslo 3, který mi bude tady zapínat radar. Jo, radar potřebuje taky samozřejmě energii. A od tady má ten kompozit. Jo, výstup půjde i sem. Takže teď, když si to uložíme jako loď, tak možná ještě poslední věc, nastavit si ten samotný radar. Budu chtít, aby se teda otáčel. Budu chtít, ať se otáčí rychle. To ničemu nevadí. Budu chtít, ať má field of, no, ať má nějakých těch zhruba jako 5000, takže tady jsem měl kolik? 0,16, jestli se nepletu. Tady 0,3. Ukáž 0,16, jasný. Jo, takže teď, když naspawnuju tu loď, tak radar máme. Já na tu loď zkusím vylíst. Jasný, chytneme se. Jo, teď když zapneme baterku, tak máme obrazovku radaru. Tady můžu samozřejmě měnit teď tu vzdálenost radaru. Tady trošku se hýbeme doleva doprava, což není úplně příjemný. Jo, takže já když to stáhnu vlastně na ten nejmenší rozsah, tady by bylo možná lepší to číslo mít třeba ve spodním rožku, abychom na něho viděli, když měníme ten rozsah. Jo, a zapnu to, tak vidíte, jo, že tady to detekuje něco. Jo, což je od přídě trošku doprava, no a je to to auto. Takže takhle vlastně můžeme mít radar. Jo, samozřejmě, když to zvětšíme, tak vidíme, že tam, jo, tady něco detekoval. Jo, když to necháme na kilometr, tak ono to takhle lítá. Šlo by to určitě vylepšit tím, že by tam ty tečky nějakou dobu zůstávaly. To už je trošku pokročilejší jako přemýšlení nad tím programováním. Jo, tam nějaký cyklus, něco takového to chce znát. Ale jde to taky udělat. No. Ale tím se teď zabývat nebudem. Udělal bych ještě jednu věc tady na lodi. Radar můžeme vypnout. Jo, vidíte, že se zastaví tam, kde je. Nebo když ho necháme zaplay, tak ještě když se podíváme zvenku, jo, tak vidíte, že se na tom stožáru fakt jako točí. Že to není jenom nějaký fake. Že bych se to tady vymyslel. Co bych chtěl ještě udělat, tak poslední věc, co mi na té lodi tak trošku chybí. A to, když přijedeme vlastně někam k molu, kde jsou háčky, jo, kde jsou ty očka, tak se můžeme přicvaknout. Ale když jsem někde na moři, a teď nemyslím na nějaký mega hluboký moři, jo, ale někde prostě relativně blízko, tak by bylo fajn,
mít kotvu, kterou bych spustil a mohl se přichytnout dna, aby mě vlny neodnesly třeba na nějaký ostrov, jo, a nehodili se mnou o skálu. Takže to je věc, kterou bych rád teď udělal. Jenom přemýšlím, kam tu kotvu dát, jo, protože většina lodí, nebo co jsem tak viděl, tak ty lodě tu kotvu mývají tady vepředu. Problém je, že tady mám jako bloky, které jsou velký, no, tady až za stolik ne, ale tady mám třeba čtyřkový. A tady motat nějaký naviják, no nevím, jo. Spíš jako, že ho tam nedomotám, než že jo. Zároveň ty kotvy většinou bývají symetrický, ale mně fakt stačí jedna. Takže já přemýšlím, že to dám někam sem. Bude to asymetricky na té prostě levý straně. Jo, no pravý straně, to je celkem jedno. Ale budeme mít kotvu, no, takže asi tak. No začal bych tím, že bych tam dal nějaký tady nějaký naviják. Jo, možná bych ho nenechal takhle úplně vystrčený, že bych ho dal dovnitř. Takže takhle, že bych si udělal místo. Jo, a tady pod něho potom vytvoříme nějakou tu kotvu. S čím bychom měli začít, tak bude anchor, což sama o sobě je kotva, ale potřebuji tady anchor na elektrický kabel. Jo, kdy my vlastně tady budeme mít tu kotvu, ale my ji potřebujeme k tomu navijáku něčím připojit. A k tomu právě slouží tyhle ty věci. A já hlavně co, tak budu do té kotvy chtít posílat nějaký data, respektive z ní číst nějaký data. Tím pádem použiju ten elektrický anchor, který na to má vstupy, výstupy. Když použil obyčejný lano, tak tam nic takového není. Stejně tak uhadice. Jo? Takže musíte použít ten elektrický. Teď tu kotvu nebudu dělat nějaký jako tvar kotvy, nic takového. Jo, jediný co, tak tady dám nějaký třeba jeden blok a teď tady na spodek dám něco, co se jmenuje MacAll, což je vlastně takový jako magnet, který ale nefunguje jenom na kovy, ale chytne se v podstatě na cokoliv, jo, na co ho připojíte. Jediný co, tak aby ta kotva se potápěla, tak si na ní dáme tady závaží. Jo, můžeme nějak takhle. A máme víceméně hotovo. Můžeme třeba ještě dát víc závaží, ať se líp potápí. Máme hotovo, co se týče stavění. Teď, co je potřeba udělat, tak si tu kotvu označit jakožto selection grid a dát control, jako dát cut a znova paste. Tím z té kotvy vznikne samostatný objekt a budeme moc s ní hýbat, jak by byla přilepená, nebo napevno daná k tomu trupu. Teď, aby ta kotva tady držela, tak tady potřebujeme mít ten kabel. No, buď to můžeme cvaknout ručně, ale pokaždý jako si pamatovat, že mám na dně kotvu a musím ji tam přicvaknout, není úplně ono. Takže tady je možnost natáhnout lano. Vidíte, že tady i tady je na to nout. Takže to jenom takhle spojíme. A teď, když si to naspawnujeme a tu loď oběhneme, jo, tak vidíme, že nám tady ta kotva visí na kabelu. Jo, modrý je kabel. No teď, co já budu chtít, tak abych měl možnost s tou kotvou samozřejmě jako jezdit nahoru dolů a abych měl možnost zapnout ten MacAll a měl možnost zjistit, jestli už se k něčemu cvaknul. Takže budu potřebovat tlačítko, kterým naviják pojede dolů, respektive kotva pojede dolů, tlačítko, kterým pojede zpátky nahoru, tlačítko, kterým aktivuju ten MacAll, aby se k něčemu chytnul a nějakou kontrolku, která mi řekne, že ta kotva je teda přichycená. No, na to využiju, jo, tadyhle mám jeden panílek a to na to bude akorát. Tudíž, tady dáme indikátor a ten mám bude říkat, jestli jsme nebo nejsme přichycení. Jo, kanál 1 řekněme. Tady bude šipka nahoru. Necháme tam jako push. Jo, to bude kotva nahoru. Tadyhle bude zapnout ten MacAll, takže zapnout nějaký ten magnet, to si můžeme dát na flip switch. Tady dáme, řekněme, kanál 3.
A tady zase dáme tlačítko, které bude šipka dolů, kotva dolů a ten bude na kanálu 2. Jo? Takže máme takhle nastavený. Teď já už to mám propojený tadyhle s nějakým kontrolerem, který jsem si tady dával. Je to jenom úplně obyčejný kontroler na čtení a zapisování. Jo? Takže já co budu vlastně jenom chtít, tak číst kanál 1, 2, 3 a kanál 4, jo, místo toho, abych ho měl jako výstup, tak ho budu mít jako vstup a tím budu číst tu kontrolku. Jo, takže to jenom pošlu tady přes write do toho jako kompozitního výstupu. Jo, mám tu kontrolku na kanálu 1, já tady nechám kanál 1, nebudu to nějak pojmenovávat nic, prostě nějak to jenom zapojím. Tím pádem kompozitní část tady z panelu máme hotovou. No, teď co já budu chtít, tak, no, možná jsem se ho mohl pojmenovat. Kanál 1 byl kotva nahoru, kanál 2 byl kotva dolů a kanál 3 byl magol, kanál 4 je magol přichycenej, řekněme takhle napsaný. Jo, takže co já budu chtít, tak kotva nahoru znamená naviják nahoru. Kotva dolů znamená naviják dolů a teď to začne být zajímavý. Jo, mimochodem, mohli bychom to připojit samozřejmě na elektřinu všechno. To propojíme jenom... No. Začne to být zajímavý, protože... Připojím ještě takhle, pro jistotu. Abychom dostali signál z tohohle MacAllu, jo, kdy on vysílá, kdy je připojený, a vysílá, no, přijímá ten signál, aby byl zaplý, vyplý, tak my nemůžeme to napřímo propojit. Jo, můžeme si to ukázat. Jenom co to najdu. Tady MacAll locked, MacAll toggle. Když to bude takhle, tak si myslím, že to fungovat nebude. Jo, naspawnujem. Já tady vylezu na tu loď. Ono tím, jak jsem přidal tu kotvu, tak se převažuje na jednu stranu. Nebo pak chtěl vyvážit něčím na druhé straně. Jo, když zapnu elektřinu, což potřebuju, jo, tak když se podíváme ven a zmáčknu tady tlačítko, tak kotva jede dolů. To je to, co jsme chtěli. Možná ji udělám akorát rychlejší. Jo, když zmáčknu tlačítko nahoru, tak kotva jede nahoru. Zase, to je to, co jsme chtěli. Jo, teď, když je ten magol zaplý, tak on svítí. Takže já když tady cvaknu vypínačem, tak ale on nesvítí. Jo, takže je to ten problém, co jsem říkal. Nefunguje to. Je to proto, že vy nemůžete tahat signály mezi různými objekty. Jo, tohle je jeden objekt, protože je to modrý, tohle je druhý objekt, protože je to červený. Ale vy co můžete, tak tenhle ten naviják má on-off vstup a výstup a tenhle ten konektor má on-off vstup a výstup. Takže vy to musíte zapojit tak, že ten MacAll zapojíte na ten konektor, jo, zapojíte takhle a zároveň ten naviják napojíte na ten váš kontroler. Jo? Potom vlastně ten kontroler může předat signál tomu navijáku a ten naviják to po tom kabelu pošle do toho konektoru a ten konektor to pošle potom v rámci toho objektu do toho magolu. Jo? Takže teď, když si to zase uložíme a naspawnujeme, tak teď, když to zapnem a já tady zapnu ten magol, tak vidíte, že už svítí. Teď, když s ním pojedu dolů, tak vidíte, že se rozsvítila kontrolka. A to znamená, že ten magol se přicvakl tadyhle k podlaze. Jo, teď, když s ním pojedu nahoru, tak čistě, tak vidíte, že se ho lano naplo, nebo ten kabel. Jo, a vidíte, že jsem schopný tu loď tím i převrátit. Jo, ten naviják je prostě silný.
Jo, skoro se mi převrátil, jo. Zvedl se mi hodně do vzduchu tady vzadu. Jo, takže takhle potom funguje, když vypne magol. Jo, tak vidíte, že se to odmagnetovalo, akorát my už jsme furt převrácení, no. Jo, teď nevýjdu ze dveří, musím se přikrčit. Jo, takže takhle potom funguje kotva. Jak říkám, chtělo by to asi vyvážit tím, že bychom na druhou stranu udělali to samý. Možná bychom to nemuseli zapojovat, že bychom to fakt jenom skopírovali. A používali jenom tu jednu. No, těžko říct. Jo. Ale ten princip je, myslím, jasný. Jo, že máte možnost si takhle udělat kotvu, řekněme. Já to ještě udělám jednu úpravu. A jenom, že to takhle posunu. Jo, a vezmu ty weight bloky a udělám z toho takový jako špalík. Jo, že to udělám ještě takhle. Abych měl teda jistotu, že se to bude ponářat tak, jak chci. A že se to někde třeba nepřevrátí. Jo. Mimochodem, délka lana, co se týče těch navijáků, tak ji máte napsanou tady. Ten nejmenší naviják, který nemá ani všechny noudy, jako potom ty větší, tak má délku lana 10 metrů. Tenhle má délku lana 40 metrů. Tím pádem jako můžeme jít hodně jako do hloubky, respektive jasný, když budeme stát někde, kde je hloubka 100 metrů, no tak se nepřikotvíme. Ale na druhou stranu tam, kde je hloubka 100 metrů, tak tam nehrozí, že hned vedle je ostrov, o který se rozmlátíme. Jo, takže někde poblíž jako ostrova nebo tak, tak se můžeme teď přikotvit. Pak je tady tenhle ten naviják, který má 150 metrů a tenhle ten největší má dokonce 600. Jo, na druhou stranu on je fakt jako velký, jo. Když si ho dáme na tu loď, tak by nám zabral tady jako velkou část toho zadku. Zároveň co, tak sám o sobě váží nějakých 400 kilo, takže není ani lehkej. No, tím bych asi ukončil tuhletu epizodu. Jo, dodělali jsme si ten radar, tam jsem potřeboval jenom objevit tu chybičku. Udělali jsme si kotvu. A co se týče lodí, tak mě nenapadá, čím bychom tu loď mohli ještě vylepšit. Podle mě máme všechno na to, abychom mohli plnit v podstatě jakoukoliv misi z lodí. Jo, možná nějaký naviják dozadu, abychom dokázali třeba něco tahat z vody, nebo nějaký jeřáb, nebo něco takového. Jo, to bychom ještě mohli mít. Ale jinak mě nenapadá nic, co bychom mohli na té lodi mít navíc. Takže si myslím, že teď bychom měli plnit nějaký mise, abychom měli prachy. A když budeme mít prachy, tak si pak můžeme kupovat další ostrovy a ukázat si třeba helikoptéru. Protože to je taky taková jako záchranná věc. Jo, jenom jsme někde u epizody, já nevím, 20 možná. Jsem taky ztratil už trošku ponětí, kolikátá tohle bude epizoda. Takže ono teď můžeme dalších jako 20 epizod stavět helikoptéru, abychom s ní pak mohli lítat. Ale myslím si, že to už by bylo ze stavení až moc. Takže stavění bych ukončil tím, že máme loď a helikoptéru použiju asi nějakou, no, mám jednu, na kterou jsem strávil zase hromadu hodin. Takže tu bychom mohli použít a tu jenom potom s ní dělat mise. Potom bychom si mohli ukázat ty kargo mise, kdy vozíte ty kontejnery. Zase vlak mám hotovej, jo, připravený, stačí ho jenom naspawnovat, stačí mít na to peníze. A nebo co bychom mohli, tak bychom mohli dělat mise tady v kreativu tím, že bychom ani nevydělávali, jenom bychom si zapnuli nekonečno peněz a mohli hrát takhle. Takže to ještě uvidím, to se rozmyslím. Ale prozatím se s váma loučím. Uvidíme se u dalšího dílu. Vy se mějte a nazdar.